Ahoj lidi, já vás zdravím, vítejte u dnešního videa. V dnešním videu, které bude trošku delší, než jste zvyklí, vám ukážu stavbu přístřešku z obdélníkové plachty. Já nejradši využívám čtvercovou plachtu a nejlépe, nebo podle mého názoru nejlepší je rozměr 3x3 metry. Samozřejmě každý má jiný požadavky, každému se líbí něco jiného a vím, že spousty lidí právě využívá obdélníkové plachty. Ty mají malinko menší variabilitu než čtvercový, ale určitě se z nich dá postavit spousty zajímavých a funkčních přístřešků. Budeme se tady bavit o gramáži, budeme se tady bavit o okách, budeme se tady bavit o kolíkách, o způsobu vypnutí, o různých stavbách, různých právě přístřešků, co je na co hodnější. No a to se všechno dozvíte v tomhletom videu. Tak pojďte na to. Tohle místo, který jsem si vybral na ukázku, není pro táborníka úplně ideální. Je to na kopci, je tady sice krásný výhled, ale není tady nikde voda. Voda je zhruba 2 km tímhletím směrem. Takže buď si vodu nabrat tam a přinést sem, ale o to tady nejde. Jde tady o ukázku těch přístřešků a můžu tady krásně demonstrovat i směr větru, jak si to natočit proti větru a tak. Každopádně úplně nejdůležitější je vybrat to místo. Já to třeba dělám tak, že si vyhlídnu místo, kde bych postavil přístřešek, natáhnu si tam karimatku, vyzkouším, jak se mi tam leží, vyčistím si celé to místo, aby jsem si nenosil binec dovnitř a hlavně, aby jsem si nějakým klackem, ostrou šiškou, ostrým kamenem nezničil tu plachtu, ze které budu dělat přístřešek. Takže jdeme čistit. Většina výrobců plachet buď už přímo v balení, anebo v volitelném příslušenství nabízí i doplňky, tak je dobrý ty doplňky pořídit, ať už jsou to šňůry, nebo jsou to různé karabinky, nebo jsou to různé kolíky. Kolíky samozřejmě si můžete vyrobit a pokud budete vyrábět dřevěný kolík, tak dbejte na to, aby to bylo z pevného dřeva, aby ta délka byla nějakých 20-25 cm podle podloží, podle určení, a aby ten kolík byl hladký. Na jedné straně ho zašpičatíte a na druhé straně je dobrý buď udělat zářez, ale nemusíte dělat zářez, pokud tam budete mít takovýhle Včko. Pokud už ten kolík budete používat, tak ho používejte tak, aby tohleto Včko směřovalo dolů a samozřejmě tam, když bude natažená šňůra, tak ten kolík musíte píchat pod úhlem do té země a pod úhlem samozřejmě k tomu lanu, aby se to nevyškublo. Výhoda tohohle Včka je ta, že když ten kolík tam zasunete a máte nataženou šňůru, tak i když ten kolík třeba povolí při větru nebo tak, tak tahle ta Včková větvička vám udělá zarážku a nevyklouzne vám to lano. Samozřejmě, jestli tam uděláte drážku, můžete, ale lepší zkušenosti mám tímhletím. Líp se to i vytahuje a já si některé ty kolíky i na místech, kam chodím často, nechávám. Hodím si je na větev stromu a pak je používám. Samozřejmě nejčastěji používám kolíky, které jsou dodávan přímo od výrobce a těch kolíků je spousty druhů. Spousty výrobců nabízí různě zahnutý dráty a ty mají tu výhodu, že jsou tenoučký, a pokud jsou udělané z oceli, můžete je využít ještě třeba na vaření. Samozřejmě ideální na váhu jsou duralový. Tohle to je od firmy Yate, tohle to je od firmy DD Hammock. DD Hammock používá velice tenký šňůry a mají tady, když se podíváte, takový malý zářez. A ten malý zářez slouží právě k tomu, aby ta šňůra nevyjela. Jaté zase naopak, buď jsou tam takové bambule, anebo je tam tenhle ten zahnutý hák. Ten já mám radši, protože je to větší, líp se s tím manipuluje a můžete to do té země zamáčknout úplně a pak nehrozí, že by se to nějakým způsobem vytrhlo a i dobře se to vytahuje. Takže to jsou kolíky. Na natažení šňůry, pokud máte nataženou šňůru mezi stromama a chcete tam vyšponovat za oka, nebo za popruhy, nebo za různou lanka svoji plachtu, tak je dobrý používat nějaký systém buď gumových lanek, ale ty gumové lanka jsou dost těžký, nebo lze udělat si takovýhle smyčky, jak přesně fungují, vám ukážu za chviličku. A já v kombinaci s těma smyčkama používám klacíky, prostě klacík buď, který najdu, anebo udělaný, a nebo používám karabiny. Opět za chviličku si ukážeme, jak to funguje. No, pak je dobrý mít lano, nebo několik lan. Výrobci většinou nenechávají nic náhodě a dělají těch lan
různé rozměry, různé délky. Mně se osvědčily 3-metrový lana, kde na jedné straně mám očko udělan a druhou stranu mám nechanou volně. Opět si ukážeme za chviličku, jak se s tím pracuje. A nebo někteří výrobci mají lana rovnou s těmahle plastovýma stahovacíma udělátkama, které jsou výborné v tom, že vy si to zaháknete a došponujete, jak potřebujete, úplně jednoduše. Dá se to samozřejmě obejít. Pokud budete uchovávat delší lano, tak ho nikdy nenechávejte v takovémhle balíku, protože se vám potom stane, že se vám zamotá, zašmodrchá. Když už se to stane, tak nezapomeňte na to, že hrubá síla tady v tomhletom případě nezvítězí a jelikož to není dotažen a není tam udělaný uzel schválně, tak je důležitý najít si jeden konec, pak si povolit všechny ty uzlíky a pak, když budete mít povolen všechny ty uzlíky, tak si jenom najdete ten konec a ten potom protahujete těma místama, který se vám takovýmhle způsobem zdrcly. Já tu mám 10-metrový lano, nebo 9,5 metru, dejme tomu má, což je pro mě ideální, protože na delší vzdálenost většinou nevážu plachtu a pokud bych ji vázal, tak mám 2 3-metrový plus s 3-metrovou plachtou a jsme zase zhruba na těch 9-10 metrech. Takže ty delší lana, pokud máte třeba 25-metrový, je lepší si nakrátit a těch 9-10 metrů je úplně ideální. Tak. No a pak je tady samotná plachta. Samozřejmě jsou různé gramáže. Můžete si vybrat od ultra tenkých, ultra lehkých. Ty mají ovšem jednu malou nevýhodu, že jsou, jak jsou tenoučký, tak potom musíte na ně dávat pozor a může se stát, že je někde protrhnete, prodřete a zase na druhou stranu ty pevnější jsou těžší, zase na druhou stranu vám déle vydrží. Při výběru dávejte pozor, jaký to má oka. Pokud jsou tam kovový oka, tak samozřejmě jste limitovan, pokud budete používat tovární kolíky, tak jste v pohodě, ale pokud budete používat kolíky vyroben, tak tam jste limitovan tou dírkou. Opět si můžete, pokud máte plachtu jenom s okama kovovýma, pomoct, tímhletím prostrčíte a máte natažený, vlastně uděláte si svoje očko, takhle si můžete udělat po celé plachtě a můžete s tím fungovat. Já mám radši textilní oka, a nejradši mám, když ta plachta má oka po obvodu, ale ne jenom v krajích, ale i uprostřed. Nejlépe, aby mělo uprostřed a ještě mezi a potom na uhlopříčku. To znamená, abyste měli oko přímo uprostřed toho čtverce nebo obdélníku, abyste to měli přímo uprostřed, protože to vám dává tu výhodu, že si to můžete kdykoliv šponovat. Tak, pak tu máme ještě možnost použít tyčky jako oporu. I se prodávají náhradní tyčky, ale můžete je nahradit trekovýma holema, kdo používá, nebo si můžete v přírodě uříznout tyčku. Já používám trekovou hůl, protože se tam variabilně dá došponovat ten přístřešek a jelikož nechodím jenom s jedním druhem plachty, tak využívám tu trekovou hůl právě na stavbu různých přístřešků. Je to rychlý, efektivní, ale můžete využít cokoliv, co máte po ruce, jak jsem říkal, jakýkoliv klacek. Můžete samozřejmě použít i třeba stativ na focení. Ještě jedno důležité upozornění, pokud budete používat hole, tak tahle ta strana, pokud nemá plachta oko, do kterého byste tenhle ten spodní kus dali, tak vždycky patří dolů a tohle vždycky patří nahoru. Samozřejmě může se stát, že si uříznete klacek nebo že nemáte tu hůl úplně hladkou, některé ty hole nejsou úplně začištěn, no a tak stačí použít třeba balík ponožek, který tam nasadíte, tím pádem máte měkký nástavec, pěkně to rozepřete a může ta plachta pod tím šoupat, neodře se vám, neprotrhne se vám a nezničí se vám. Takže taková jednoduchá vychyta. No a konec řečí, jdeme na stavbu přístřešku. Thank you.
podíváme na to, jak postavit nějaký hezký přístřeší z plachty, která není čtvercová, ale je obdélníková. Ty rozměry jsou různé. 2,60 na 2,20, 2 na 3 metry. Já teď mám 2,40 na 3,5 metru plachtu od DD Hammock. Je samozřejmě několik desítek způsobů, jak postavit z toho slušný přístřeší. Já vám tady ukážu takový ty úplně základní. Ukážu vám tady tři takový otevřenější přístřeší, kdy úplně není hnusně, kdy je jasný, z některé strany půjde ten déšť. A potom jedno přístřeší právě z obdélníku, který je takový těsnější, ale právě vhodný do míst nebo do situací, kdy je opravdu hnusný. Teď tady mám nataženou lanko a hodíme si tam tu plachtu. Pokud ta plachta má oka po obvodu, to znamená podél celých okrajů, tak je to úplně ideální. Ještě lepší je, když má ve prostřed lajnu, protože pak se můžete lépe chytit a lépe to zavěsit. Já budu teď tady skládat tohleto dílíčko, který, jak jsem říkal, je obdélníkový a má uprostřed linii s těma okama. Ale já budu dělat jako, že ji tam nemá a natáhnu ji, když měl pak tu obyčejnou, která právě tohleto očka. Plachtu jsem zavěsil, teď už mi stačí minimálně 4, nebo můžete dát maximum kolíků, kolik máte. Já tu mám 2, 4, 6, tak jdeme na to. Do minuty postaven. Táhnu to ještě uprostřed. Je to. Samozřejmě dá se využít těchto oček, které jsou tady, ale tohle je taková jednoduchá varianta. Natáhnete lano, přehodíte přes, vyšponujete a hotovo. Výhody jsou jasné. Velký prostor, záleží, jak to zvednete nahoru. Čím vyšší to zvednete nahoru, tím zúžíte dole prostor, ale zase na druhou stranu máte takový lepší nalejzání, vylejzání z tohoto stylu přístřešku. Ačko je úplně klasický, vyučuje se ve všech školách přežití, má jednu velkou nevýhodu a to je to, že když si to špatně nasměrujete, tak z toho máte tunel větrnej a bude vám do toho foukat, bude vám do toho táhnout. Dá se to samozřejmě nějakým způsobem zaslepit, ale klasický Ačko jako takový je úplně jednoduchá varianta, která vyhovuje lidem, kteří mají rádi vzdušnost a potřebují vchod z obou dvou stran. Zruším to a udělám takový jednoduchý přístřeší, který se hodí právě do podmínek, kdy úplně moc neprší, moc nefouká, je to takový něco mezi. Jsou takový víc otevřen ty přístřešky a jsou připraven, když potom bude hnusnější počasí uzavřít. Stavba je jednoduchá. Využiju toho, že tady mám tu šňůru. Zvednu si ji výš. A já tyhle ty přístřešky stavím zhruba takhle velký. Nad hlavou už je to nesmysl, aby se člověk jenom tak ohnul, takže tak nějak po prsa. Ono si to ještě malinko sedne, ale po ty prsa je to ideální. Využiju dílky, kterou má tahleta plachta. Nechám 3/4 tam a 1/4 sem. To znamená, že jsme si rozuměli, cvaknu to takhle.
to? Svaknu to na druhé straně a dotáhnu. Pardon. Vy to nevidíte, tak já si to přetáhnu se. Lepší? Tak. Teď natáhnu ten zadek. Ideální velikánský přístřešek. Tady ještě v tomhletom místě to můžu přizvednout. Ještě jsem ten prostředek vystužil, ale je tam očko, takže se to nechá samozřejmě zase natáhnout. A je z toho takovýhle velikánský obývák. Řekl bych pro 4 lidi úplně v pohodě. Samozřejmě ten předek se dá různě naklápět podle potřeby, podle toho, jaký počasí nastane. Když to uděláte nižší, můžete to skoro uzavřít. Každopádně teď je tam místa spousty. Tenhle přístřešek je úplně jednoduchý. Stačí šňůra, natáhnete buď na šířku, na délku, podle toho, jak vám vychází prostor a jaký vy potřebujete prostor pro spaní. Pak už jenom zakotvíte. Mám tu 3 kolíky, tak to mi musí stačit. Každopádně tohle to jde dělat se čtvercem i s obdélníkem, je to úplně jednoduchý. Má to jednu velkou nevýhodu, že to krytí je tam víceméně z té jedné strany, kam to bude zahnutý. Takže je vám jasný, že to bude takový klasický šikmý přístřešek. Tady jsem ještě mohl využít, pověsit sem, dát sem další šňůrku, anebo můžu tam takhle zaháknout karabinu, aby to uprostřed bylo natažené. Tady ještě to pojistím, to nebylo daleko od toho lana. Obrovský prostor je jednoduše natažen. Jednoduchý přístřešek. Samozřejmě, když nechcete, aby se vám to tady bincelo, tak musíte buď použít středovou tyčku, anebo to vyšponovat za středový oko. Jsem se ještě rozhodl přehodit. Jsem se ještě rozhodl to přehodit a provlíknul jsem tam ty očka a vyšponujeme to ještě jednou pořádně.
obrovský prostor, chráněn z jedné strany, dost místa uprostřed. Tady se to nechá buď vyšponovat, že to natáhnete, anebo strčíte ze spoda, zevnitř tyčku. Tohle je vlastně Ačko, až na to, že nejvyšší bod je tam u stromu a pak se to snižuje. Víceméně je to ideální stav, takže přivážete ke stromu, natáhnete sem, pak si vyšponujete lana a kulíkujete bokem. Může se to udělat i tak, že tady dole to bude zcela zavřen, a natočíte to tímhletím směrem proti větru, ale když to necháte i takhle natočen proti větru, i s tím větracím otvorem, dolů nacpete k nohám batoh šikmo, tak malinko vám to tam bude protahovat, to si můžete regulovat tím batohem, který tam nacpete, ale bude vám to pěkně brát páru spodel toho přístřešku, a nebude to tak trpět na rosení, jinak samozřejmě tady kondenzace je jasná. Každopádně velký vstup, velký prostor. Dva skromný lidi se sem vejdou a pro jednoho místa habaděj. Jednoduché přivázání ke stromu a pak už jenom šponování. Pouze z téhletý strany je otevřený ten přístřeh, nebo zcela otevřený. A i to se dá zakrýt batohem nebo bundou podle toho, jak si to postavíte. Tamhle vzadu větrací otvor, který podle mýho je důležitý, abyste nebyli úplně spocen tady z toho stylu přístřešku. Každopádně já mám k tomu větracímu otvoru ještě minimálně metr. Záleží samozřejmě, jak velký obdélník budete mít. Každopádně místa je tady po obou dvou stranách. Hafo. Samozřejmě, že těch variant je opravdu stovky. Záleží na vaší fantazii. Je ovšem dobrý si naučit 3-4 přístřešky z té dan plachty, kterou používáte, protože vy pak můžete reagovat na tu situaci, která je, a nemusíte z toho zbytečně šílet. Prostě je hezký počasí, nevím, jestli něco přijde, udělám si víc otevřený přístřešek, a některé ty přístřešky se dají otevřít a pak, když něco přijde, tak potom jednoduše zavřít. Chce se to jenom vyzkoušet. Je to jednoduchý, postupy jsou jasné a dokonce na našich stránkách si můžete stáhnout e-book, kde je to všechno rozfocen, pokud vám to z videa uniklo. Tak, to je vše. Já vám děkuju za pozornost. Dole v popisu videa se dostanete do e-shopu, kde se můžete podívat na všechny doplňky, co se týká plachet anebo bivakování v přírodě. No a já se budu těšit u příštího videa zase. Ahoj.